jo, fakt je to chutná. Tady mají grilovaný avokáda. Užíváme si, že jsme konečně spolu, jsem spokojená. Palivé. Střevní infekce, takže jsem první, kde jsou jako milí. Takže krásné dobré ráno, máme teď nějakých 11 hodin, já jsem teď na chvilku pracovala na pokoji a celkově tyhle dny se snažím tak jako víc odpočívat. Sice včera jsme byli s tím jedním českým párem, který jsem tady poznala, jsme byli na kajacích a potom večer ještě na tom trhu, co jsem natáčela, tak to bylo moc fajn, dala jsem si tam fresh, ten byl moc dobrý a nudle a ty tak dobrý až tak nebyly, jako moc jsme nejeli, naštěstí moc nestáli, což mě potom míň bolí. A za 2 hodiny by měl přijet David. Já teď jsem tady takhle u basku, tak se jdu chvíli nahřívat a opalovat a vzala jsem si knížku. No, tak tu máme další den. Takže koukám na mapu a Davča má za chviličku přijet. Takže já jsem se oblíkla od bazénu a mířím teď za ním a budu tam na něj čekat a už se na něj moc těším, protože jsme se prostě přes více jak týden neviděli. Tak, ať jsem tam ready. Ta příroda tady mě jako nepřestává udivovat, je to úplně neuvěřitelný a ten areál prostě je tady strašně krásný. Tak jsem zvědavá, až uvidím auto, snad to nepřejedou. Děsi. Už jedou. No, já jsem strašně nedočkavý člověk tady na tom. Je tu. Kam jedou? Tak doufám, že to je on a že mě prostě teďko nepřejeli. Tak to je fail, vážně mě přejeli. Takže já tu jak debil čekám, možná čekám moc za tím stromem. Krapa. Já tam čekám. To byla podpásovka. Čau. Tak jsi tady. Je nádherně. Je? A ani není takový vedro? No ne, je to ještě příjemně. Vítej v džungli. No, to je zdoušek, veď. Tady to je moje fáro. Tady je. Klik. Ty? Co? To máš helmet. Mám, no. Co to máš? Jsem měla celý takhle udělat. No takže jsem to podělala. Takže taste test tady toho trouhelníčkového sushi. Mělo by tam být grillovaný losos. Doufám, že tam není lepek. Jo? Není to špatný. Jo? Kolik to stálo? Myslím 30 bátů. Pustý. Já mám tady klasický sandwich, co jsem tady vždycky papal i dřív. Dobrý? Jo, fakt je to chutná? Jo. Nevypadá to moc vábně. Ne, je to dobrý. Fakt? Aha. Tak ho tu máme, Singapuráka. Máš hezké pozadí. Dvakrát. Dvakrát, no. Teď dvakrát. Jo. A jo, 5 star. Stálo to ani nevím kolik. Tolik, jo. Nevím kolik. Taky nevím. 5 korun? To jsou ty bohatý lidi, kteří se nedívají na to, na ceny. Ne, to bylo dražší. 30 000, myslím. Jo? 30 ne, baht. Tak, my jsme právě dorazili opět do té restaurace, kde jsem byla už já sama. Tentokrát ale mám tady kamaráda. A můžu se tě aspoň zeptat, jaký jsou tvoje první pocity? To je nádherný. Moc krásný. Nejsi unavený? Trošku jo, spal jsem asi 2 hodiny, hoďku a půl. Z toho půl hoďky v letadle. Zase jsem měl dobrou party. A já zodpovědně spinkala. Já mám první taste karíčka. Těšíš se? No, jsem na to čekal takovou dobu. Víš, kdy jsem měl naposledy green curry? U nás doma? No a když jsem byl naposledy v Thajsku, pořádný green curry. Jo, hodně dobrý. Palivé. Jo? Smakrát. Po obědě v takovém nádherném místě. Hello. Co jsi dala? Oba jsme si dali zeleninové karíčko, já jsem teda pěkně napápla, protože ještě předtím jsem ochutnala to sušo ze 7-Eleven a tak doufám, že nám teďkon vyhládne. Máme
na plánu jet na takovou pláž, která je půl hodinky odsud. Tak tam rovnou možná stihneme zápas sluníčka teda. A jo. Kolik zapíná? Zasíná? Zasíná, zapadá. Kolik zapadá? Zapadá +7. Let's go! Tamhle máme německého turistu se svojí igelitkou. Tak my jsme právě byli před chvilkou tady v restauraci, která je za náma. Vřele nedoporučujeme, ale pak jsme si tady sedli takhle na pláž a vykoupali se na rychlo v moříčku. A teď máme namířeno asi do Aonangu. Uvidíme, kam nás cesty zavedou, ale užíváme si, že jsme konečně spolu, viď? Trochu to porovnáváme s Bali, což... Trochu hodně, což není úplně ideální samozřejmě. Nicméně nedá se to úplně porovnávat, je to dost jiný, hodně specifický. Hodně jsme to definovali tím, že Bali je ideální na dlouhodobý i život, kdežto tady ta oblast, já nevím, jak je to v celém Thajsku, jo, ale tak jako, dejme tomu Krabi je vyloženě prostě Chorvatsko a Mácháč. Taková dovča, no, takový Egypt. No, i ten Mácháč, vzhledem k tolika Čechům, který tady jsou, tak je to i Mácháč. Tam ty ceny tady nejsou jak na Mácháče. Je to levnější. Já doufám, že mě bude slyšet. Každopádně teď jsme dorazili do Aonangu, kam jedám, jako to je asi nejlepší místo, kde je nejvíc podniků, nejvíc takového vyžití tady v okolí. A jsme teď zapluli do snad první hezký kavárny, nebo druhý, která je fakt pěkná a první, kde jsou jako milí, což konečně se nám poštěstilo, že je někdo milý. Jako zatím jsem se nesetkala s úplně komunikativníma Tajcema a natož jako milejma. A máme krásné počasí a je to tu moc hezké. Tady máme Davida. Hello. Já jsem si objednala salát, David těstoviny a zatím tu máme fresh. A náš milovaný kokos, to fakt miluju. A výhled na moře. Takže krásný dobrý den. Dneska máme za sebou takový trochu den plný nevyzpytatelností. To byla Davčova vsuvka. Máme za sebou den plný nevyzpytatelností. Ráno jsem zjistila, že hotel, který David zarezervoval, a já jsem to ani taky neskontrolovala, je prostě strašně daleko, což se nám vůbec nechtělo jako 3/4 hodiny strávit na cestě. Takže jsme si zarezervovali tady prostě nějaký jiný, který byl cenově prostě stojí 17 stovek. No, takže to bylo dopoledne plné hledání a nakonec jsme uspěli. Pak jsme šli na pláž, jenomže mě se udělalo docela blbě, prostě křiče v žaludku, takže jsem byla celý den protivná a nebylo mi prostě příjemně. A nechali jsme zaparkovanou motorku, šli jsme se na 4 hodiny vyvalit a pak jsme zjistili, že nemáme klíče od motorky. A nechali jsme je v ní a 4 hodiny tam byla sama uprostřed města, v obklopení strašně moc lidí, takže jsme byli šťastní, že vůbec tu motorku jsme prostě nakonec máme, ale byly to strašný nervy. Teď už s nadějí, že všechno dopadne dobře, míříme na trhy. Takže doufám, že už nás nic nepřekvapí a že už bude všechno jenom v OK. OK, to je všechno, dámy a pánové. My vyrážíme do centra Aonangu na takzvaný Landmark Night Market, takže doufám, že si tam dáme něco dobrýho, z čeho nám nebude špatně. 12 sleepless hours later. Tak začínáme tady zlehka ice creamem a na něj dává takhle kokos. Tak Manny se dává akorát zmrzlinu. Can I taste first? Tak jo, už jsem spokojená. Jsi ještě neměla? Ale i tak. Bon appetit. Kyté. Jak je to v tom kokosu, veď? Je to krásný. Jo? Tady mají grilovaný avokáda a vůbec nevíme, jak to chutná. Podle mě to vůbec nebude dobrý. Veď?
Divný. Co mají vegan? A jo. Pustý. Třetí zmrzka so far. Výborná, já už jsem spokojená, no tak si měla blbou náladu, jak mi bylo špatně, tak ta zmrzka to celé zachránila. Zmrzka vyřeší všechno. Já jsem všude viděla, že si dávají baked potato, takže si chci dát baked potato teďko. A rozhoduji se, jestli tam chci sejra nebo ne. Rozhodni se dobře, chceš ho tam. Chci ho tam. A ty si dáš? Jako, je to trapný, ale ta pizza vypadá fakt dobře. A teď kdybyste viděli, jak vypadá. Butter garlic cheese. Jako ta pizza vypadá fakt mega dobře. Jako je to tady docela basic. Stísněný, hodně stísněný. Je to jak palátko na Vánoce. Ale jsme jakoby v hlavní době, kdy sem lidi chodí, no, jako kdybychom přišli třeba v 6, tak věřím tomu, že to asi jo. Ale je to tady plný. Tak co? Čekám. Co tohle? Jo, já to ještě nechutnala. Ne, tak zkus. Jsem si teda objednal pizzu, je to trošku trapný, ale zase takhle vám ji tady dělají. Ale ty jsi dala brambory, jaký to je trapný. Mňamka. Jo? Ty jo, vypadá mega dobře. To jo. Úplně detail na to udělalo. Tak, co místního jsi zdal? Je to místní pataj. Místní green curry. Tak co? Jak ti chutná? Je to dobrá. Jo? Hodně dobrá. Co tam máš? Brokolici? Spousta zeleniny. Mám ta papriku, to mám rád na pizze. A no, trochu trapný, ale je to fakt dobrý. No a po tomhle večeru mě chytla brutální střevní infekce, takže jsem rozvracela celou noc. Ráno jsme jeli k doktorovi a celý následující den jsem proležela. Ten mi naštěstí dal antibiotika, který mi zabrali, což bylo jediný štěstí, protože následující den jsme jeli na ostrov Pipi. A z toho vyjde další video. Tak doufám, že se vám tady ty moje videodeníčky líbí, mě to strašně baví se takhle zpětně ohlídnout na to, jaký vlastně celý ten výlet byl. Takže mi klidně dejte palec nahoru, ať vím, že se to líbí i vám.